Auspuffen, den Traktor ist für immer nur kaputt. Tak a teď ten tvůj traktor. Ten je pořádně rozbitý. Ahoj. Co je s tebou? Vypadáš unaveně. No podívej, polední přestávka pro mě byla moc unavná. Já si ale promluvím s tatínkem, aby tě nenechal tak těžce pracovat. On tatínek na mě dá, víš? Tak teda, oče, prosím, nech mě něco říct. Tady ta španělská opice bude... Co? Pane, já pocházím ze staré toradorské rodiny. Radši běž obsloužit hosty. Utíkej. Paloma nepůjde nikoho obsluhovat, jedině když se mě omluvíte. Já se ti mám omlouvat? Ven? Vypadni. Ať už tě tady nevidím, ty španělská moucho. Ven? Ale tati, ty taky, ven. No ale na to teda můžu říct jenom jedno. Paloma jde a nikdy už se nevrátí zpátky. Tak co, jak se ti to všecko líbilo? No řekni, co tomu říkáš nyní? No dobrý to bylo. Tak a teď tady máme...